Já bych velice ráda poděkovala společnosti Rossmann za velkou podporu celého projektu, za jejich osobní nasazení a za velmi příjemnou spolupráci s nadací Naše dítě. Co se týká spolupráce s Rossmannem, tak vlastně to je taková velice solidní jistota a navíc všechny ty kousky, které společně, nebo někdy i velké kusy, které společně jsme dali dohromady, jsou smysluplné. Jsou to vlastně výstupy z darů klientů společnosti Rossmann, které ve svých důsledcích znamenají pro příjemce velikánskou pomoc. Pomohla dvou velkým skupinám rizikových novorozenců. Konkrétní jedna riziková skupina jsou ty děti předčasně narozené. Možná ještě významnější je potom u daleko větší skupiny, to jsou děti donošené. Často trpí problémy kolem porodu, kdy mají kyslíkovou nedostatečnost. Tam je otázka toho, aby byly dobře monitorované, aby bylo možné kvalitně podporovat jejich životní funkce. Tam firma Rossmann odvedla velkou práci v plošné podpoře řady desítek porodnic. Je to naprosto unikátní, protože ty dary naší klinice byly řádově milionů a pomohly nám výrazně zlepšit naši péči, naše těžce opálené dětské pacienty, které máme bohužel relativně hodně. Díky nadaci a díky společnosti Rossmann jsme zlepšili péči akutní v rámci těch akutních procedur a tady toho příjmu, také díky operační péči naše pacienty a tím zlepšíme pravděpodobnost jejich přežití, ale i zároveň v té péči potom, kdy ti pacienti odchází domů, mají jizvy a my se snažíme jim s těma jizvama pomoct. Každý ten asistenční pejsek je cvičený přesně dle potřeb toho klienta, dle typu jeho postižení. Když ten člověk má nějaké tělesné omezení, tak je to především podávání, přinášení, pomoc při slékání, při oblíkání. Co se týče těch dětí autistických, tak tam ten pes dokáže tomu dítěti v takových těch záchvatech lítosti, vzteku, sebepoškozování, tak ten pes mu dokáže odpoutat tu pozornost a přesměrovat to jeho chování žádoucím směrem. Máme společný cíl a to je pomoc lidem s nemocí motylých křídel. Toto velmi závažné genetické postižení je bohužel stále v klasifikaci nevyléčitelné. Je to vlastně dermatologické nejzávažnější onemocnění vůbec, které našim pacientům, kterým my říkáme poeticky motýlci, způsobuje velké bolesti. Bolesti, vznik ran na kůži, sliznicích a vnitřních orgánech. Velký dar v milionové výši od Rossmannu byl pro nás strašně inspirující v těch našich aktivitách. Děkuji především společnosti Rossmann, která mi velkorysým a šlechetným způsobem pomohla vyměnit původní starou bedinku v nemocnici Tomáše Bati ve Zlíně. Všech 76 babyboxů pomohlo 185 děťátkům. Děti se k nám dostávají z různých prostředí, ať už to jsou týrané děti, zneužívané děti, sexuálně zneužívané děti. Charitativní kampaň Dejme úsměv dětem je úžasná v tom, že rozáří oči a úsměv právě na tvářích dětí. A to si myslím, že je velmi cenné a za to chci velmi poděkovat společnosti Rossmann, která již 10 let pomáhá v této kampani a věřím, že bude pomáhat i do budoucna. Takže opravdu velké díky. Péče o děti s kombinovanými a těžkými postiženími je náročná nejen na lidské zdroje, to je to první, ale také na technologii, techniku, ty pomůcky, které dneska ulehčují život těmto dětem, jsou nesmírně finančně drahé. Takováhle systematická, vytrvalá pomoc je pro nás velkým povzbuzením a pro ty naše klienty a jejich rodiny obrovskou konkrétní pomocí.